Ahoj, tady Milan.cz a já zdravím všechny příznivce hry Terraria. Teď, jak vidíte, jsem tady na divoké party u Golema, kde mě všichni vítají s otevřenou náručí. Jak vidíte, mám v ruce speciální zbraň, která se najde v, jak říkám já, v legendární truhle. Což jsou truhly v dungeonu. Jak většina z vás ví, tak po poražení plantery se osazení v dungeonu, který hlídá Skeletron, změní. Nebo hlídal Skeletron. Je tam nový takový polobos, který se jmenuje Paladin a má tam svoji skupinu přátel, který ty legendární truhly hlídají. Když zabijete totiž planterů, tak získáte tento klíč. Tímto samotným klíčem odemknete tento lizard. Nikoliv však legendární truhlu, jak říkám já. Ty truhly, které jsou v dungeonu, ty odemknete tak, že ještě k tomu klíči si musíte sehnat takzvaný molten. A ten klíč s tím molten, když potom spojíte, tak ty molteny jsou vlastně, vám vypadne z mobů v každém biomu, který máte, ovšem ta, nebo ten drop je strašně nízký. A sakra tady vás je. A tak prostě, když to budete mít, tak si můžete odemknout potom tu truhlu s tím daným moltenem, který máte. Já teda upřednostňuji truhly, když máte korup, tak vám můžete mít tuto zbraň. Tady je tento Source of the Corruptor, či jak se to čte. A pokud máte Crimson, tak tam máte vampíří nože, který vás zílujou, ty jsou také dobré. Já se budu snažit natočit vlastně i pro ty, co mají Crimson videa, takže mějte trpělivost. No ale zpět tedy k nám, takže co se změnilo v mém vybavení, kromě této úžasné zbraně? No, mám, jak vidíte, helvet brnění. To se vyrábí z helvet barů, který padají z mechanických bossů, čili ať už je to Destroyer, Twins či Skeletron Prime. Tato zbraň krásně zaměřuje nepřátele sama, což je dobrý, že nemusíte mířit. Takže mám toto brnění a tuto kouzelnou zbraň. Jinak oproti plantéře jsem kromě této zbraně ještě vyměnil to, že jsem si vrátil křídla a nemám kobaltový štít, který mi tady moc platný nebude. No. A jdeme vyvolat Golema. Ten se vyvolává tedy na tomto oltáři. S tímto vyvolávátkem. Takže jdeme na to, pozveme pána domů taky na párty. Takže to prubnem. Takže rychle, než přijdou. Takže tak. Jak vidíte, můžu píšat pinkat kamkoliv, ono ho to zaměří. Už spadnu dolů, takže můžeme ničit. Golem má dvě fáze. První fáze je takto, kdy je, jak se říká, v celku. V druhé fáze se mu, nebo fázi teda, se mu oddělí hlava od těla, což mezi náma teda moc příjemný není. Ta hlava střílí potom celkem dost lasery. Jinak bych ještě chtěl říct, že je dobrý si takhle v tom lizardu udělat nahoře platformu, jak mám já. Abyste nemuseli furt dole šíleně skakovat. No, hlava už začíná střílet, což není dobré, ale je zatím udělat, což ještě, jak se říká, jde. Horší bude, až ta hlava se oddělí, tak ta hlava vyletí úplně nahoru. Já jsem se zasek, což není dobré. No, hlava už je nahoře, že máme dvou fázi, takže já se napiju. A jdeme ničit spodek těla. Jakmile zničíte spodek těla, tak vlastně ta hlava odpadne také. Jak vidíte, snažím se a Golem už není. Takže to je asi tak nejjednodušší cesta pro ty, co nejsou tak zkušení v boji. S touto zbraní je to velice dobré a když máte vampíří nože a Crimson, tak je to něco podobného. Takže tak.
No, já se s vámi tedy tady z party od Golema rozloučím a budu se těšit u dalšího bose, kterým bude Duke Fishroon. Takže zatím ahoj a jak vám stále říkám, mějte se fajn.